Čaute lidi, já vás vítám u hry Cyberpunk a teď momentálně dlouho Cyberpunk nebyl a já jsem si dneska rozhodl, že si ho pro vás natočím a teď máme tady úkol zhadit to záhrobí, takže si tam zajedem a podíváme se tam, co mě čeká, takže si tam zajedu. Takže jedeme. Jo. Motorku, já stále nemám to auto, co mě nabourá ten Dailyman. Doufám, že jdu správně. Jo, asi jdu dobře. Mám vlacky motorku a video vyjde zítra s zaklínačem, takže teď už fakt oficiálně se Cyberpunk bude točit, takže se máte na co těšit, zítra ho uvidíte, takže se můžete těšit. Tak. Za chvilku tam budu. No, já to tady stříhnu a uvidíme se u stříhu, takže... Tak, jsou zpátky a jdeme do toho zahrobí, takže... Zadvoru, tady, sem... Tady si mám pomůžu s jakým chlapem. Jo, hej. Takže... Tak jo, jdeme sem do záhrobí. Na to paní máme si pro. Banán. Tak si promluvíme. Jo, tak si máme sednout. Probuje.
Jinak lidi dneska to bude narychlo, takže... No nic lidí, tak já tady ještě si dám něco na baru a pak to tady rovnou končím. A ještě, protože mám ještě počkat. Tak jo, ještě budeme ukončovat, no. Jo, tak jsme počkali. No, tak si promluvíme. Tak si promluvíme. Tak jsem spadl. Jo, tak si sednem. Napíte, na zdraví. A co pak to? Že by cigára? A asi cigára. Ne, nějaký čip. Tak. Já bych si to nechtěl měnit. Třeba na červenou.
Jasně, díky. Městu. Staří známý. No nic, přátelé, já to tady mezi tím ukončuju. Já se teleportuju do svého baráku a tam si dám cíko. Počkej. Mapa. Tak, tady to mám. A v paráku to tam končí. Takže počkejte. Jak to ukončím, tak to rovnou narovnou do mečku. Takže. A další misi budeme dělat pro Judy. Ne, není. Zavolej lidi nepovinné. A já... No. Napřed udělám to město duchů. A pak... udělám tady to prostor mezi. Já si tady hačačám na pizze. Tak. Zakouřit si. Uhasit.
Dan si čajík. No, nic, přátelé, já to tady ukončuju, mějte se fajn a uvidíme se příštího videa, příštího dílu. Takže zatím nezapomeňte like, odběr, komentář, zvoneček a zatím zdarec.